teďka by to mělo běžet. Super. Nazdílím obrazovku. Tak. A teďka už byste měli vidět teda šachovnici, je to pravda? Ano. Perfektní. Ano, je já. Tak. To jsem moc rád. Čili budeme pokračovat. Poprosím vás teda, kdo nemá, mějte vypnutý teda ty mikrofony. A až se budu zase na něco ptát, tak se samozřejmě zase zapněte. Já přemýšlím, kterou partii vzít. Vezmem tu první. Tak. Dopoledne, tak jsme se koukali na partie Paula Morphyho. A teďka se teda v odpoledním bloku podíváme na partie druhého koryfeje Adolfa Andersena, kterým jsem už mluvil, čili taky před prvním mistrem světa, tak držitel neoficiálního titulu mistra světa. A jdem na to, teda ten úvod jsem si odbyl na začátku. Takže E4, E5, uněv 3, E6. Tak, je to teda partie Adolf Andersen a černými Louis Paulsen, se kterým jsme se jako setkali, s tím Louisem Paulsenem. A víte někdo, jak se jmenuje toto zahájení? Možná jste se s tím ještě nesetkali. To se jmenuje Philidorova obrana. Philidor to byl také význačný francouzský šachista. A ten se jako tak nějak proslavil, že už začal chápat různé strategické prvky pozice. A je pro studii citátem: pěšci jsou duší hry. No, čili vlastně si už uvědomoval třeba, že ten pohyb pěšce je oproti těm ostatním figurám jako jiný, protože pěšci nemůžou couvat. No a věděl teda, že tah pěšcem de facto nelze vrátit, nejde ho tedy jako napravit. No. Když zahrajete tak C4 nebo CB5 šáka, když jste blbost, no, tak se vrátíte a OK, a nějak hrajete. Čili když zahrajete třeba C4, a zjistíte, že to je blbost, tak to už jako vrátit zpět nelze. No a toto zahájení se teda jmenuje po něm. A samozřejmě to asi jako nemusím nějak říkat všem, že tady ten 5-6 na D6 tak brání tomu střelci nějakému přirozenému vývinu na C5, případně na B4. A černý jako získá jako nějakou pasivnější hru. No není to vyloženě chyba, ale už je to tak předurčeno, že ten černý se bude tak nějak bránit trošku. No, bílý zahrá D4, čili bojuje krásně o centru, E bere D4, no a bílej se rozhodl, že to vezme dámu. Dáma krát D4. No, ten důvod je ten, že prostě má nás ve vývinu, tak přidává další figurku do hry a soupeř nemá figurku venku ani jednu. Logicky tak za černého, kuň C6. A teď se zeptám já vás, co byste hráli, jak byste vyřešili to napadení vaší dámy. Takže bílý na tahu, co byste hráli? Martina, já bych sem hrál sub 5.
Napište do chatu. No. Nějaké nápady už chodí. Tak, super. Takže většina z vás už se jako asi vyjádřila, možná skoro i všichni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ještě nikdo se nepřidal, nikdo se nám tady připojil, nějaký host. Kdo pa to je? Kdo pa je tento host Gues? Už se odpojil. Fajn. Tak, tady jsem tady ještě toho Vojtu. Tře. Tak. No. To je zmenšit. Ano. Jo, už jsem tady. A to je kdo? Vojta. Jo, výborně. Je to zlobilo. Jo, pořádku. Tak. A většina z vás správně napsala střelec B5. A to je správně. Jo? Musíte si uvědomit, že bílý má náskok ve vývinu a ten potřebuje udržet. Jo? A tu ta figurka je sice napadená, ale když by s ní uhnul bílý, tak chtěl by najednou jako v pohodě dorovná ten vývin. Tu výhodu, kterou měl bílej, tak o ní přijde. Jo? Čili tak střelec B5 jednak vyvíjí vlastní figurku, dává černého jezdce do vazby, což je jako taky dobrý. Získává další prostor a hlavně nestrácí čas. No? Což je prostě super. To musíte vždycky dělat. Ideální každým tahu vyvíjet se. No? A teďka, kdybyste uhli tou dámou, tak ztratíte tu možnost toho vývinu. A navíc vy zhoršíte postavení té vlastní figurky. No? Dáma D3 nestojí určitě tak dobře jako na D4. Střelec D7. No a teďka, jaký tah má bílej zahrát, aby nestratil čas nebo tempo? Třeba Dan Kreutzmann. Střelec krát C6. Výborně. A zase, kdyby si uhnul dámu, tak jdeš po druhý stejnou figurkou a ztratil si ten čas. Když zahraješ střelec bere C6, tak jdeš sice po druhý taky stejnou figurkou, ale soubor musí taky. No? Čili to je nějaká výměna těch ztrát temp, když to tak nějak nazvím. No? Takže střelec bere C6 se stalo, střelec bere C6. No? A tady se možná malinko jako zastavím a komentuju tuto pozici, nebo takhle, možná zkusím vás, abyste ji jako teďka nějakým způsobem okomentovali vy. Tak třeba, nevím, koho se zeptám. Tak Matěje se zeptám, čtyřeštění. Zkus mi něco říct k této pozici, jak bys ji jako okomentoval. No, bílej má větší prostor a náskok ve vývinu. Ano. Ale zase jeho pěšec je trochu slabší než ten pěšec D6. Dobře. Protože není krytej pěšcem. Mm-hmm.
Bílej má ten náskok ve vývinu, takže teďka může udělat rošádu a napadat po e-sloupci toho černého krále, který tu rošádu udělat stihne jako prostě za kratší dobu než ten bílej. Že malou by udělal za 3 tahy, takže by asi musel udělat velkou pomalý rošádě. No, tak on to asi stihne střelec E7, Kf6, tam je to zase nerozehraje tak rychle. Já. Jako asi bych tu pozici hrál radši za bílý, ale... Jo. Jak by to doplnil třeba Adam? Černý má horší... že má jako víc figurek vzadu. Tak to souvisí s tím náskokem vývinu. Dobře, má třeba černý nějakou výhodu oproti bílýmu? Že má lepšího pěšce. Jako... Ještě nějakou takovou speciální, která nějaká strategie trošičku může hrát určitou roli? Že má 2 střelce? Výborně, jo, to je přesně ta, jo. Tímhle s tím tohle střelec bere C6, střelec bere C6, tak už je na šachovnici vytvořena určitá nerovnováha, jo. Jednak samozřejmě taky těma pěšcema a jednak i tím, když se podíváme jenom na ty jednotlivé figurky toho bílého, respektive černého, jo. Černý má 2 střelců a bílý má střelce a jezdce, jo. Akorát jako ten střelec na F8 zatím nemá nějakou dobrou působnost. No. Tak, když byste měli říct, jaká je ta výhoda dvojice střelců, kdybyste měli tu výhodu nějakým způsobem charakterizovat jedním slovem, nějakým jako přídavným jménem. To znamená třeba, já nevím, zelená, což jako nesmysl. Ale... No při otevřený požadí jsou silný. No jasně. A z hlediska třeba šachové partie, kdy se může projevit ta výhoda tý dvojice střelců? No na diagonálách nebo v útoku. V koncovkách. V koncovkách. Jasně. V koncovkách. Jasně, čili když už jsme třeba u toho, jak říkáte, v koncovkách, to je jako naprosto správně, tak teďka jsme ale v zahájení a než se dostaneme k té koncovce, tak to chvilku potrvá. Jo? Čili ta dvojice střelců je výhoda takzvaně dlouhodobá. To znamená, já když mám tu výhodu, tak nerozhodnu tu partii hned. No ale chvilku to třeba potrvá například v té koncovce. Když to náskok ve vývinu, tak je výhoda krátkodobá, protože ta navíc může vyprchat. No? Ty dvojice střelců, pokud se nerozhodnu a nevyměním jednoho z nich, tak mě taky budu mít na furt. No, nebo pokud soupeř nebude šikovný a nevymění mi. No, ale když já budu šikovný, tak mi zůstanu na dlouhou dobu. No. Když to ten vývin mi dlouhou dobu prostě nezůstane. No. A s tím jenom všechny moje figurky, tak ještě soupeřovi třeba 2 budou chybět a teďka mám šanci to využít. Ale kdyby dal soupeři čas, tak on vyvine ty další 2 a tím pádem to vyvine všechny svoje, no a tuhle tu moji výhodu jako vyrovná. No. Čili to je výhoda krátkodoba. No. Takže bílý musí hrát furt energicky, aby jako si ji udržel. No. A je tak nějak vidět, že bílý má ty volné sloupce jako tady, jako D a E, čili tady by měly stát 2 šky. No. No a když se na to jako nějakým způsobem podíváte, tak jako zjistíte, že velká rošáda může být na místě. Protože když zahrou velkou rošádu, tak jednu věžku už tady mám, pak zahrou věž HE1, mám tady druhou. Takže během 2 tahů mám ty 2 věžky ideální. Takže kdybych dělal malou rošádu, tak mi to trvá rošáda, věž AD1, věž FE1. Tam ještě navíc ztratím ta. Odteď jsou ty tahy bílýho naprosto intuitivní. Tak. Bílej zahrá kuň C3 samozřejmě, kuň F6. Střelec G5. Ještě možná taky poznámka
jako možná lehce pod čarou, protože to jako v to chvilku není vůbec podstatný. V tom malém centru tento střelec dost často patří na B2. No, že se hraje na B, že se hraje B3, střelec B2, bě tady útočí po té diagonál. No. To je teďka teda trošku vedlejší a pojďme po party. Střelec G5, střelec E7, velká rošáda, malá rošáda a věž H1. No a tak, takhle krásně bílej rozehrál všechny ty své figurky a nemůžeme říct, že by nějaká měla stát někdy. Všechny stojí prostě ideálně. Martine? Ano? Ještě, že tady to by měl někdy bílej hrát možná E5, aby otevřel i ten Ečkoj, protože on ho ještě úplně otevřený nemá. Tak to potom záleží jako na hrozně konkrétní situaci, jo? Obecně jako v tom malém centru platí to, že E5 by si hrát neměl. Ten důvod je ten, že nevím, zahrou tady nějaký nesmysl a chci jenom vysvětlit ten důvod, proč to jako není vhodný úplně. No. Když zahraješ nějakým způsobem E5, DE5 dává E5, no, tak ponechme teďka stranou, že tady, jo, tak já bych musel třeba střelit D6, jo, a to je jako vedlejší. Ale co se vlastně stane? V tuté pozici já mám pěšce tady a černý tady a černý teda jenom na třech řadách stísněný. Jo, já těch řad ovládám 5. Jo, už to chápu. Jo, a v okamžiku, kdy ty zahraješ to E5, tak najednou se tato výhoda bílýho jako utlumí a najednou i ten černý se může rozhrát a najednou třeba potom může CD4 a dále jako na pozici. No. Ale samozřejmě, ten E5 černý musí jako dost často hlídat. Tak, ono se nestalo A6, ale černý zahrál věž E8. Tak. A teď se zeptám schválně, co byste hráli za bílý. Jo? Zkuste si využít čet a zkuste si to nějakým způsobem rozmyslet. Můžeš tím za černýho nebo za bílýho? Bílý na tahu. Jsem zvědavej, co vy myslíte. Já mám, Martine, plán. Tak to napiš do chatu. Teďka se tam spíš natáh, ale zkuste už zatím chat.
A vidím to 1, 2, 3, 6 vyjádření. A vás by teďka mělo být 9. Propojte ten gest, prosím vás, teďka. To je teda Vojta Jančík? Ne, já jsem pod svým mailem. Kdo by to mohl být? Adam to není. Jirka je, že to taky není. Já na to přijdu, se radši přiznejte. Jirka Hofman to taky není. Matěj Křivka to není. Lukáš Křivka to není. David to není. Aneška to není. Tomáš Zelenka už tu není. A Dan Krojcman taky píše. To seš ty, Vojto? Asi, já nevím. Tak co jsi hrál za tak, Vojto? E5. E5, tak to seš ty, dobře. Tak. Máme tu několik jako zajímavých tahů a musím říct, že jako i tahů, který se jako nabízejí, tak pojďme trošku po jejich stopách, jo. Tak, kuň D5. No. Co se vlastně stane po kuň D5 obecně? K čemu dojde? Nejspíš výměně. No, ale jako k několika výměnám, jo, a nakonec, on to bude dokonce i ztráta asi, jo, ale to je jako vedlejší, dojde k výměnám, když tak, jako při nejlepší dojde k výměnám. A kdo radši mění, ten, kdo má víc prostoru, nebo ten, kdo má míň prostoru? Ten, kdo má míň prostoru. Míň. Přesně, míň, protože kdo má míň prostoru, tak má míň políček pro svoje figurky, čili chce nějakou figurku vyměnit, aby jako se mohli lépe pohybovat. Či pokud D5 například, no, vezmu kuň bere D5. No. Či tady nám to nevychází ani takticky. No. Protože když já vezmu E bere D5, dorovnám, tak kuň bere G5 čach, kuň bere G5, dáma bere G5 čach. Bílý nestíhá dobra. A vymění se dokonce 3 páry figura, nebo to se měnilo, 2 páry figura, jedna mi navíc zůstala. No a když by se na nich střelec bere E7, tak černý pochopitelně vezme kuň bere E7, tím napadeným jezdcem a je v pohodě. Jo? Má figurku víc a vyhraje. Tak to taky nejde, to kuň D5. Tak. Pak je tady teda to E5, jako druhá idea. A o tom jsem jako trošku mluvil už jako před chvilinkou. Tak. Obecně to jako nebude dobit, tak já zkusím Xf3, Ef6, to je figura, věž, kvalita. No nevím, tak ale já možná to můžu takhle vzít, no v pohodě. Tak vyměnit dámu asi nechceš. Podáma bere E5, zahrou to střelec D6, jo? A přišel si o tu výhodu, kterou ti zaručuje právě ten pěšec E4. No? Aby si mohl hrát to E5, tak už tam musí opravdu něco konkrétní. No? Tak. A ještě jeden tah tu byl od Dana a od Matěje, to je kuň H4. To už je jako velice zajímavý tah a už to má jako nějakou myšlenku, jako docela zajímavou.
A to je, že se dá třeba kůň F5, případně pak ještě nějaký to věž E3, nebo věž D3, věž G3 a tady útočit. To myslím, že jako rozumná myšlenka. A asi to nějakým způsobem možná i hrá jde. Možná někdy tady ale vadí, že někdy může být nějaký problém na té diagonál. No. Ale kůň H4 jako určitě jako nějaký tah je. No, Bílej si řekl. No. Bílej si řekl to, že vlastně všechny figurky mu stojí prostě ideálně. V centru a dělají svou práci, ano? Já jsem tam měl ještě jeden plán, nebo tak. No, jsem něco přehledl, no. Jo, H4 tady někdo říkal. To je ono? Ano. Jo. H4 je jako taky jako myšlenka, možná jakoby vycházející z podobný myšlenky toho bílýho. A možná tady jako černý může najednou využít to počo G4 třeba, může dát třeba kůň G4 někdy a donutit bílýho k výměně těch černopoláků. No. Ale jako ta myšlenka je jako by celkem rozumná. Mně stojí všechny figurky dobře. A nemám teda figurku, která stojí nejhůř a kterou bych mohl zlepšit. Prostě všechny stojí ideálně. Možná až na jednu. Která není zazelenala? Král. Král, přesně tak. Já jsem chtěl říct, že by mohl vylepšit krále. Přesně tak. A to se i stalo. Takže bílý, než se pustil do nějaký akce, tak opravdu postavil všechny figurky na ideální místo, kde můžou stát. A to samozřejmě včetně krále. Takže zahrál král B1. No. A to je prostě takový klidnej tah. A vlastně když máte nějakou převahu v centru, no, tak můžete ještě vylepšit třeba svýho krále, aby byl ještě víc bezpečí, když na to máte vlastně čas. No. Máte nějakou velika poziční výhodu. Tak. No a teďka černý jako nepokračoval jako nejlíp a zahrál střelec D7. On si řekl, že chce toho střelce převést na E6, kde by mohl působit líp, ale to jako není určitě dobrá myšlenka. Jo? Tady, co mohl ten černý hrát, tak je třeba, že mohl zahrát kůň D7 a to přesně z toho důvodu, že má prostě méně prostoru, tak by měl prostě ještě měnit nějakou figurku. On navíc pak může třeba využívat poličko E5, nebo se o to snažit. D7 je jako nešikovnej tah. Tak. A úkol teďka, bílí na tahu, co byste hráli? A zkuste trošku chvilku počítat. To si říkají, ne. Co byste hráli za bílé? Ani. Martine? Ano? Já bych řekl, že tady... Do četu. Tak jo. Co byste hráli za bílá? Trošku si započítejte.
Tak nějaké nápady už vidím. Ještě počkám, co dopíše David. Tak. Většina z vás tu má E5 nebo J5. Objevil se tam ještě tak dáma E3. A tak ještě dva píšou. Dan a napsal a Lukáš. Martina, jenom Lukáš. Jo, vidím. A Aneška taky kundek. Tak. Takže máme tři tahy. Kunde E5, E5, dáma E3. Tak. Ani jeden z těch tahů se nestal. A tak si dáme takovou typovačku. Já vždycky řeknu jméno a ten mi řekne nějaký tah. Tak já u vás tu mám nějaký způsob sirazený, tak uděláme si takovou trošku srandu. Dáme si tu generátor čísel. Generátor náhodných čísel. Menším. A něco si vygenerujeme. Tak. Tak. Takže tady chci... Co tam? Minimum, maximum. Takže minimum chci 1, maximum chci 10, rozsah 20. Tak generujeme. Osmička. Tak Vojta Jančí typuje. No tak, kurní. Co zahrává bílej? Třeba to H4. H4 nezahrává. Sedmička, Adam. E5. E5 nezahrál, to bych uznal už. Tam někdo měl. Tak sedmička, druhý pokus. Ne, šestka, hele, Jirka Hofmann. Typni si, co zahrá bílej. Střelec H4. Střelec H4 necouval figurkou. Taky ne. Tak, David Zahálka. No, tak třeba A3. A3 taky nehrál, neoslaboval svýho krále. Čtyřka, Jirka Ježek. Tak já bych zkusil vježdě 3 nebo vježdě 2. Tak. Vježdě 3 ti počítám, nestalo se. Tomáš Zelenka, ten tu není. Trojka. Lukáš Křivka. Jezdec D5 se taky nestalo, tak. Teďka, když padne trojka, tak to bude tak... Já si tady udělat, jo, tak dobrý. Matěj Křivka, desítka. Tak. Přemýšlet si měl teďka, měl si dlouhou čas, tak teďka už jenom typuj, hrajeme typovačku. Tak, dejme tomu, že je zde jedna, je zde C4, jakože plánujíš.
No tak. No, tak jezdec D1 nemůžeš. No. Kinej ta. Nějakej ta. Ona si myslí jezdec D2. Jo, aha, pardon, díky. Jo, tak to jo. Tak to se nestalo. Děkuju. Já jsem koukal furt na toho druhýho koně, tak jednička nebo dvojka, jednička, Aniška Nová. Třeba věž E3. Věž E3 se taky nehrálo. Tak, Dan Kreutzmann, poslední ještě nebyl. Jezdec H4. Jezdec H4 taky ne. Tak, druhý kolečko. Tak, si to dáme 1 až 10. Tak, teďka byl 8. Zase Vojta Jančík. Dáma E3. Dáma E3 se taky nestalo. Trojka Lukáš Křivka. Věž. To se nestalo, dobrý. Tak, popojedem. Devítka, David Zahálka. Střelec krát F6. Výborně, střelec krát F6 se stalo. Tak, David na to přišel. No, ono to vypadá jako trošku divně, jo, protože jsme říkali jako Bilimana, jsou ve vývinu, tak co by měl nějakou figurku, že jo. Nebo násobě vývinu, prostorovou výhodu hlavně, jo. Ten je tam stísněný, tak proč by měnil. No, ale je to vlastně tady už v souvislosti s dalším tahem bílého. Jo? Tak se tady jako říkali, ale teďka zatím to není vhodné. Kdyby se teďka zahráli třeba E5, tak to černý normálně vezme a ta pokuň bere E5, zahraje střelec E6 a pak asi to střelec D6 a nějakým způsobem hraje. No, ale bílý to otočí. Bílý zahraje střelec bere F6 dřív. Ve svém 12. tahu. Černý to jako vezme, no a bílý zahraje E5 teď. No a kde je teďka problém? No problém je v tom, že teďka ten střelec na D7 je v takové vazbě, že teď to ten černý nemůže vzít. No, ani pěšcem, ani střelcem. Když bych to vzal pěšcem, že jo, tak hnedka vezmu na D7, no a když bych to vzal střelcem, tak se stane kuň bere E5, věž bere E5, věž bere E5, D bere E5, ale nakonec dobíral figuru. No a v pohodě vyhrál. Čili to je problém, čili černý musel uhnout, uhnul se E7. No a bílej teďka konečně, když tam může jít, aniž by došlo k nějakým dalším výměnám, tak jde krásně na to D5. To je opravdu pěkné políčko. Mimochodem, tak třeba Jirko, jak mu říkáme tomu políčku? Vím, že teďka spolu děláme volné sloupce, tak víš, jak mu říkáme? Předsunutý bod. Výtečně, jo? Předsunutý bod. No, čili to znamená, jenom tak pro ostatní, volný sloupec D. Volný sloupec znamená, podle teda terminologie, který já se držím, od Arona Němcoviče, někdo teda může říkat polootevřený, když je tady ještě ten pěšec, ale dobře, já budu říkat volný. Takže volný sloupec D. No a ten poslední bod, který je jakoby váš, který můžete obsadit, tak je právě předsunutý bod, což je to políčko D5. No, a D6 už se nedostanete, tam je soupeřová figurka. No, čili poslední vlastně na té vaší polovině nebo na té části, kde hrajete vy. Takže 14. tah kůň D5. No a teďka jako černý nemůže třeba vzít D bere E5, protože bílý vyhraje díky vazbě. Kůň bere E7, teďka černý to musí vzít věží, protože jinak by ztratil figurku. Nevím, co jsem řekl za sloveso. Nesmí to vzít dámou, protože by ztratil figurku, musí to vzít věží, snad jsem to řekl v pořádku, nevím. No a bílý teďka zahraje kůň bere E5. Nebo věž bere E5, možná ještě nepřesnější. No a
Střelec nemůže uhnout, protože tady vysí dáma, respektive bych získal věž. No a po věž bere E5, ještě kuň bere E5. Dobře, řeknu variantu a pak řekněte tah teda, jo? Kdo bude schválený první. Takže černý hraje. Věž bere E5, kuň bere E5, dáma G5 šach. Řekněte, co byste hráli. Křičte. Beru věž. To nemůže říct věž. Věž bere E5, kuň bere E5, dáma G5 šach. Je to není šach, sorry. Já koukal blbě. To je přesně ten důvod, proč ten bílej uhejbal. Tak teď jsem byl trošku zmatený, omlouvám se. No, mohl to být ten důvod, ale byl by tady měl ještě F4, když tak. Jo? Takže tak. Kdyby tohle to byl šach, tak tu má bílej ještě F4. No. Ale toto je jenom tak vedlejší, to tam radši asi ani dávat nebudu. Prosím ještě jednou. Že jsem to měla nějak jině seklý, tak jsem to nějak... Jo. Tak. Ono se teda... Takže tady ten potom kuň D5, tak černej zahrál se F8. E bere D6. No a... Teďka zkuste napsat, kdyby černý zahrál takový přirozený tah, střelec bere D6, co se stane? Martine, mě se to seká, jo? Dobrý, už to mám načtený. Mně se to taky příšerně seká, mám jako hrozně, jako ty něco řekneš a ono se to celý jako úplně zastaví úplně. No, já ti slyším taky malinkou, už možná bude. Ty když něco řekneš, Martine, tak mě to zatím občas nějak trochu bublá. Bublá, jo. Jako něco takového. Já se nakloním blíž. Martina, tak, co byste hráli teďka bílí na tahu? Martine, a mě se seká ta prezentace. Tak já zkusím přestat sdílet a začít sdílet znovu. No. Martine, a máme to říct? Napište. Tak já zkusím přestat sdílet na chvilinku. A začnu sdílet, tak. Třeba to bude lepší, tak uvidíme. Tak, co by teďka teda zahrál bílej potom, když by to takhle černý sebral na tom D6 střelce? Máme to napsat do chatu? Ano. Martine? Ano? Jenom mě to vyskočilo, takže na tahu je černý nebo bílej? Bílej.
Ještě počkám na nějaký odpovědi. Martine. Ano. Můžeš si to opravit? A už to neopravuju, už to za chvilku řeknu. Ztrácím, jak si počkám, kdo píše Dan nebo Jirka. Kdo píše a ukazuju to. Tak, vezmu to tady třeba od konce. Věž D2 je divný, protože po věž D2, tak já tady ti seberu tu věžku. No, ty musíš takhle spasivnit svoji figurku, to úplně není ono. No, tak. Věž, tam někdo ještě psal věž E2, no věž E2, to taky ztratí, to tady dokonce ztratíš, věž. Taky není úplně. Tak. Pak tu někdo psal ještě kuně E5, ale kuně E5 zase, nevím, no. Čili taky třeba rozhraje toho střelce na E6 možná. Pak může něco vyměnit. Věž krát E8, tak ty výměny furt pomáhají černýmu, no. Tak uhnu z té vazby, která byla pro mě možná nepří, nebo to možná neuhnu. Já veškerá tady možná takticky taky vychází. Ho. Ho. To možná jde taky veškerá tady 8. Taktika tam je. A černý zvolil, jak tady psala většina, možná trošku opačný pořadí, kuň bere C7. By zvolil, když by to vzal černý střelec bere D6. Tak. To je teďka, co se děje, že jo? Když to vezmu dáma bere D6, tak je dáma bere C7, tak je dáma bere D6. No a když by to vzal střelec bere C7, tak zároveň dáma bere D7. Například věž bere E1, tak asi kuň bere E1. Nebo tohle to bude možná lepší, věž bere D8, věž bere D8, věž bere E1. Bílej by získal prostě pěšce. Nějakým způsobem. Tak. Čili to se teda nestalo, čili teda byl nucený místo střelec bere D6 i takhle C bere D6. No a teďka co se vlastně stalo? Tady ten černý pěšec není vůbec dobrý. No, proč? No, protože tady stojí jako dominantní jezdec, který mu brání v té působnosti a tomu černému. A ten černý pěšec by strašně rád třeba tím pěšcem popošel, získal nějaký prostor, hlavně, aby si tady rozehrál ten střelec na F8. No. Čili ta výhoda, která byla původně v tom prostoru a v tom malém centru, tak teďka se jakoby transformovala neboli přesunula do toho, že černý má tady toho slabého pěšce na D6 a vidí mu ty figurky stále stojí takřka ideálně, nebo úplně ideálně. No. Čili možná bych to řekl tak, že není slabý, nebo ten hlavní důvod, proč černý stojí špatně, ani není tak ten pěšec D6, ale to pole D5. No. Kdyby tady ten pěšec nebyl, tak si černý hrozně pomůže tak. A ten jezdec tady prostě stojí majestátně. Tak, možná teda tady, jak teda uvádí variantu, se mohlo stát to věž bere D6, to střelec bere D6, kuň bere C7 a černý to mohl teda zahrát takhle. Jo? Dáma bere D6, dáma bere D6, věž bere D6, C6 a věž ED1. Nějakým způsobem hrát toto.
No, ale prostě je to pěšec míň. No, tak. Stala se teda ale Cber D6. Černě udržel teda rovný materiál, ale jak jsem teda říkal, slabý pěšec a hlavně výborný kůň, respektive pole D5. Věž krát E8, S krát E8. Tak. To byste hráli teďka za bílé. I když to je možná jako... těžký, no. Tak já vám budu trošku napovídat. Já mám trošku nějaký nápovědy a vy to zkusíte potom nějaký způsob na to přijít, no. Já, Martin, možná tušil trošku. No tak, já radši napovím, protože to je opravdu těžký den. Teďka je taky dobrý si říct, jako, jak stojí jaká figurka, no. Tak, když to vezmu třeba zleva, tak král na B1 stojí naprosto bezpečně a v pořádku. Kůň na D5 má takřka ideální místo. Má prostě ideální místo, lépe být postavené nemůže. Dáma z věží stojí na volném sloupci a útočí prostě na toho slabého pěšce D6. Dobře stojí ten kůň na F6, ale toho možná můžeme jako vylepšit. No. A teď je otázka, kde by ten kůň mohl stát. No. A možná je to opravdu složitý, tak já to... Já si myslím, že by mohl stát třeba na F5. No, tam by stál taky možná dobře. Já si myslím, stranu, že... O co se bude snažit černý? Černý se může snažit o to zarazit C6 a toho ještě tady na D5 sebr. No. A bílej si teda řekl, že toho jako... nechce a zkusí toho svýho jezdce postavit tak, aby tohohle kryl a případně, když ho černý dobral, tak bílej to dobral tím druhým jezdcem. Takže zahrá kůň D2. Je křičník silnej tak. Černý šel teda zaktivizovat toho střelce, střele C6. Bílej kůň E4. F5. Ten je tady na E4 stál taky dobře, útočit na D6. No a bílej zahrál kůň E3. No a teďka se koukněte na to, ti jezdci tady jako ovládají to prostě klíčové pole. No a ten bílej je připravený to sebrat. No tím jezdcem. Když by se teda stalo něco jako střelec bere D5, kůň bere D5, tak černýmu zbyde ten prostě nešťastný střelec a bílý mu ten dominantní kůň. Tak. Dáma D7. Černý to teda nemění na tom D5, ale to jako z toho důvodu, že vlastně bílej má dva jezdce a oba dva by chtěli stát na políčku D5. No. Může tam stát ale jeden. Ano. Já už teda asi budu pomalu končit. Dobře, dobře. Potom se odpoj a zatím ahoj. Dobře, ahoj. Jo, čili... Dva jezdci bojují o jedno políčko D5, čili za černýho je nesmysl, aby se jednoho z nich zbavoval. No, protože tím pádem přímo určí, kde ten jeden jezdec bude stát. Takže takhle si malinko ti jezdci trošičku jako i překážejí. No, je to takzvaný jakoby přetlak na to jedno políčko. No, čili ta jedna figurka bílýho je trošku přebytečná. No. Tak. Dáma D7. Tady možná další těžký tah, ale bílej opět trošičku profilaxe, zabezpečuje svýho krále a možná někdy proti B5, B4, aby políčko B4 měl víc pod kontrolou. Dáma F7. Tak. A teďka vás nechám asi hádat. Co byste hráli za bílé? Bílý na tahu.
Tak jeden nápad, první odvážné věc se odvážil. Martine. Ano. Já ti to budu, já bych jako věděl tak nějak plán, ale to... No, tak ale to se zeptám potom. Tak plán je pro tebe dobré, teďka začni teda ho nějak realizovat a to se ptám. Takže teď... Tak mě můžu říct? Ne, napiš tak do chatu. Já nevím, já to, ty to asi nepochopíš, když to napíšu jako do chatu. Potřebuju tak. Party taky nehraješ plán. Na plán no. Se jako ptám třeba někdy jindy a teďka chci vidět tak, teďka chci vidět realizaci. Tak, Adam dává jiný tak. Dáme dva nápady od Adama. Já jsem jako dal dva tahy, protože já jsem myslel, jako, že mám dva tahy jako nápad. Jo, jasně.
Tak. Ještě třeba, jo. Dobře, tak já už to asi pomalinku okomentuju. Jo. Ono tady ten plán zahrát. No tak já mi to ještě napíš a já budu pomalinku mluvit. Tak když zahraješ to jezdec B4 s tím, že chceš jít na C6, tak co se vlastně stane? Ty vlastně z tohohle dobrýho jezdce, který ho tady máš, tak se zbavíš. No. Navíc tu ten pěšec, ten pěšec už je slabý, takže když zahraješ tu výměnu, tak uděláš zase dva tahy figurkou, aby si se jí zbavil, přitom je lepší než ta soupeřová. A navíc třeba soupeřovi otevřeš bez sloupec. No to jo, ale já myslím, jakože budu hrát pak tu koncovku proti tomu špatnému střelci. No a když černý zahraje D5, tak je ten střelec nejenom dobrý, ne? No, jo. A najednou to D5 zahrát může, protože ty věci jsou spojený, že? Jo, tak to jsem tam neviděl, no, tak to ne. Tak, věci jedné, taky zajímavý tak na volný sloupec, to by možná. Jako byl ta věždec asi taky dobrý nápad, jo, ještě trošičku vylepšit tu figurku. No a běh to zvolil ještě jako, věždec asi se mi jako líbí jako poměrně možná dost. Na druhou stranu, když zahraje toto věždec, tak jako soupeř zase obsadí E sloupec, věž E8 může tady vtrhnout na E1, což možná nemusí být úplně ono. A běh si řekl asi tohle. Mně jako bílýmu stojí ty figurky všechny ideálně. Nemůžu žádnou figurku zlepšit. No a v okamžiku, kdy nemůžu žádnou figurku zlepšit, tak teprve tehdy je dobrý vytáhnout pěšce. A teprve teďka můžu jako něco vymýšlet pěšce. Tak, máme na šachovnici opačné rošády. A to jako signalizuje to, že by mohl přijít nějaký útok na krále od pěšců. A teďka, který z těch 6 tahů jako zvolí, protože tady ještě můžete jít třeba o jedno. Tak, dám ještě jednou hlasovat do chatu. Nebo schválně, já tu napíšu 6 tahů, do toho chatu napíšu já. A vy mi budete dávat tomu lajky, co se vám líbí. Tak. Který byste zahráli, tak tomu dejte like. Vzal jsem to zleva doprava a o jedno políčku do druhého. Já jsem nám právě psal toho jednoho pěšce. No, tak mi dejte teďka like tomu pěšci. Jestli to jde, teda snad to jde, tomu dá. Když on to jde tomu dát like, snad jo. No jakoby, když tam u toho jsou takový ty usměváčci, tak na to kliknete a tam máte palec nahoru. No u toho, ne u toho, ale u toho je jako, když to napíšeš, tak tam je jako smilík, no. Tak jeden like jsem dostal na 4. Tam se najdeš palec nahoru. Jo, výborně, funguje to. Martine. Ano. Ale že to, já bych jsem to zahrál G4. Tak to dej tam like, teďka nekomentujte. No. Ale že pokud bych hrál i H4, takže jako... No, jako já si tam na první tak, co byste hráli, jo? Jo. Samozřejmě si tam můžou objevit další. Já nevím, jak se ten like dává. Tak kolegové ti pomůžou, už to tam dali, tak tam nějak... Jakoby, jak tam máš tu notaci? Měl by to být vedle. Tak tam, no, tam máš takový smajlíky vedle toho. Tak klikni na ten smajlík a tam by se měl jeden z nich být palec nahoru. Tam se najdeš palec nahoru a je to. Sedm lajků jsem dostal.
A mělo by vás být teďka 8, tak ještě jeden nelajkoval. Marti. Pět, už jsem dostal všechny. Tak, nejvíc se nám líbí H4. Tak. Čemu to chcete hrát, to H4? Třeba asi tam někoho, tak Adama, Adam to tam napsal už poprvé. Abych se mohl, abych mohl tam nějak rozbít prostě pěšcovou obranu toho krále. No, teď je otázka, jestli ji rozbiješ, protože když půjdeš tu tím pěšcem, tím vpravo, tak se dostaneš až na H6, to tady jako nějak ty pěšce mám zabezpečení. No. Vy většinou, když hrajete teda takovejhle nějaký křídelní útok, tak je dobrý hrát tam jakoby na nějakou tu slabinku. No, to znamená, když má černý pěšce F7, G6, H7, tak zahrajete H4. H4, H5, aby se tady otevřel H sloupec. Když má černý pěšce třeba F7, G7, H6, tak jdete G4, aby po G5 se zase otevřel G sloupec. No. No, čili když jdete H4, tak jako se vlastně nic nestalo potom. A po H5 taky ne. Čili H4 ne. Nevadí, že jsem si to změnil, to H4 na F4. Nevadí. Tak, když zahrajete F4, tak vlastně tím trošku zablokujete. Jenom zablokovali pozici a to jste právě nechtěli. Tak, vy tady chcete zaútočit na slabinku. Tak, tuto už se mi líbí víc. F3, G4. Tady ten plán jako je, akorát bílej zvolil plán H3, G4. Jo, protože to F4 tady někdy bílej zahrát jako opravdu může, pak se to může různě poměnit. Jo. A G4 možná zatím zbytečná oběť, nepotřebujete obětovat. Ale tam to není oběť, to... No vlastně, jo, je to vlastně. No, na F2 nebo taky. Ne, není, to by jsem vybral dámou. A kdy na F2 ti visí. No, zase už nějaká figurka vyměněná. Už to vyměním dva páry figur i jedny věže. Jo, figury vlastně není tolik. A já to myslel s tím, že když tam bude ta dáma, tak pak už se dá jít tím H4. A že pak už by se tam možná něco rozbilo. To potrvá zase trošku chvilku, jo, ale zase dostanu věše, 8 věše, jo. Bílej prostě potřebuje tady rozbít, nebo může rozbít tohleto. To, tady je ta slabinka černýho na flpě. Takže zahrál H3. No a ten útok na krále, ten křídelní útok, můžete dělat tehdy, pokud je ta pozice v centru nějakým způsobem zablokovaná. Nebo ne zablokovaná, ve smyslu jako pěšců, ale třeba tady od figur, nebo prostě nějaký způsobem pevná, že černý nemůže udělat protiúder v centru. No. Tak, takže H3. No a velký problém má černý s tím, a ten tam bude dlouhodobě, že černý nemůže zahrát G6. No, protože kdyby zahrál G6, tak krásně tenhle ten jezdec potom může skočit na F6 a to by měl černý obrovský problém. No. To poličko F6 je strašně slabý. Jo. To je největší problém. Tak. Černý teda chce zahrát něco jako věž E8, to jako určitě, a pak věž E6 a tady jako dostat další figurku do obrany. A tak ještě zahrát tak A6, aby mu ten P6 tady nevysel. No, protože samozřejmě, když by ten černý zahrál věž E8, no, tak toho P6 si klidně může bílej i sebrat. Pěk je pěk, jak se říká. No, nás kdo vyvinuje, tak to není žádný problém. No, bílý pokračuje v plánu a hraje G4. Věž E8. F4. Věž E6. A vy jste prosadili G4, co jste chtěli, kdyby to černý vzal, tak se třeba mohl otevřít H-sloupec. A teďka schválně, položte si otázku, co chce zahrát soupeř, jaký tah by chtěl asi udělat, nebo dva tahy.
zahrajte tak bílého, který tomu brání. Jo? Takže nechci teďka, abyste dali nějaký tas nazdáš Bůh, ale chci, abyste měli připraveno to, čemu vlastně bráníte. Tak, a zkuste si prosím pnout ty mikrofony, někdo tam prostě tady jde. Já jsem na chvilku, jo, David Zahálka vypnul, Vojtu, dobře, děkuju. A když tak využívejte chat, já si musím na minutku odskočit. Tak, se jdu podívat, co jste vymysleli. Tady je to jenom jeden nápad. Vojta, Adam, David, Dan. Se vyjádřili. A je to za bílýho nebo za černýho? Co jsi tu dělal teďka 3 minuty? Tady je poslední, tak je tady věše 6, takže za bílýho. Jo. A když tak to máte napsaný, když nevíte, kdo je na toho, tak to je dole na šachovnici vždycky buď černý nebo bílej buntík. Přesně tak. Tady vlastně teďka je tam černý, protože byla ta u černé, teďka zahrát je bílej. Dobrá poznámka.
Tak. Ještě Lukášek mi chybí. Ten poslední. Jo. To bude 100% shoda. Tak zeptám se Anišky. Aniško, proč jsi to hrála? Co chce udělat soupeř podle tebe? Chce udělat H4. Černý, černý, co chce udělat? H6. Myslím, že chce udělat H6. A k čemu by to bylo dobrý to H6? Aby kdyby zahrál bílý na G5, aby to mohl vzít rovnou. No, tak to si zase, když by to tak bylo, tak to by si vlastně oslabil to královský křídlo svoje, ne? Jednou by tam neměl tři strážce, ale jenom dva. Tak, co si myslí, což je jako nevýhodný pro toho černého? Co si myslí Dan Kreutzmann, že by teda chtěl zahrát černej teďka? No, já si myslím, že by mi chtěl... zahrát H5. Dokonce H5, no tak kdyby hrál H5, tak to se zase oslabuje toho krále, ne? Mm. Zase tam jako ty, čím no, víc... David ví, že mi to sebere. No, tak on to asi brát možná nebude, možná zahraje G5, možná... David ví. Je to už tam je. Tak Davide, povídej. Chce zahrát věž H6. Věž H6. Teď je otázka, jestli tam ta věž není něco taková trošku schovaná. No. Tak tady je věží V6, tak to si nějak pokryju, ale ta věž na H6 potom je taková trošku zatoulaná. Já jsem o tom tady mluvil někdy. Věž G4, ne? Věž G6. Věž G6, tam se taky trošku zatoulá ta věžka. Taky jako nemá moc kam. Jako tady napadá, tak to je jedna věc. No, tak to G5 můžu dát tak potom, že? Tady jsem o tom mluvil. Chce zahrát věž F6. A tam je kůň, to by vzal. Tady jsem o tom mluvil. No. Že černý má problém s tímhle tím střelcem na Fosu. Rád by ho jako dostal na G7. Jenže nemůže. Nemůže, protože by tam bylo to, kdyby zahrál G6, tak je kůň F6 čach a pak nějaký odtah. To je nepříjemné. Já už vím. Takže co chce hrát černý? Teďko chce zahrát G6. Teďko chce zahrát G6, protože teďka tam bílej nemá to kuň F6 čach, no protože tam je jednoduše černý víckrát, protože zahrál to V6 a už by to dobral. Takže proto bílej hraje G5 a brání tak profilakticky toho G6, protože po G6 by tam už opět bylo to kuň F6. Dobře. Takže G5. No, černý teda jako nemá moc co hrát, tak jde tady B5, prostě nějaká taky protihra proti bílým. Bílej H4, to je jako logický. Věž E8. No a bílej teďka bych chtěl zahrát H5, no ale to nemůže, protože to by černý sebral. No tak bílej zahrál dáma D3 vykřičník, což vypadá trošku nelogicky, ale když si řekneme, že v dalším tahu zahraje bílej H5, tak už to přijde trošku logičtější. Bude po H5, najednou je dáma bere H5 a dáma bere F5. A to by bylo pro bílýho velká výhoda, protože pak by stačilo tohodle pěšce, kdyby se tuhle stydla jako poměnili, tak tady jdou jakoby dva na jedno, takže bílej by šel F5, F6. To by bylo pro černý jeho zlý. Takže černý zahrá věž B8.
tady černý napsal, no, tady komentář, že jediný, co šlo, tak aby jako by nepokračoval v útoku, tak bylo střelec bere D5, dáma bere D5, dáma bere D5, kuň bere D5, král F7 s obtížnou koncovkou, to by se černému hrálo špatně. Čili stalo se teda jež B8, H5, braní už jsem komentoval, no, čili po dáma bere H5, dáma bere F5 a tento pěšec půjde dopředu. No a teď se zeptám vás, co byste hráli vy. Čili bílí na tahu, jak byste pokračovali. Někdo asi tam vypněte ten zvuk, prosím, ten mikrofon. První nápad na scéně. Někdo se pustil už do kombinace. Tak, H6, kuně v 6, dáma D4, dáma D4 ztrácí pěšce na H5, teda to asi ne. Tak je tady velká debata mezi H6 a G6. Představte si, že se nestalo nic z toho. Tak, nestalo se ani H6, ani G6, ani dáma D4, ani kuně v 6 obětí figury
ta asi jako ani nevychází. GBRF6 a pak král uhne na H8 a je to jako asi v tajku. Tak dobře, zkusíme opět generování. Tak 10. Matěj, typuj další tah. Tak, A jen typovačku, do toho uhádne první. Věž E1? Věž E1, věží na volný sloupec, to se nestalo. Tak, a ostatně taky dávajte pozor, jaký jsou možný tahy, protože, no co už říkali, jako co už říkali vaši kolegové. Matěj teďka byl tak dvojka, Dan Kreutzmann. Tak třeba G6 už jsem komentoval. G6, H6, dáma D4, kůň F6, ani vyše jedna se nestal. Sedmička, Adam. Věž H1. Věž H1 se taky nestalo. David Zahálka, číslo 9. Dáma H3. Taky nic, člověče. Sedmička už byla, jednička, Aneška. Věž G1. Věž G1, taky nic. Čtyřka, Jirka, ten tu není vlastně. Jirka, nebo je? Není asi. Osmička, Vojta Jančík. Dáma F3. Dáma F3 se taky nestalo. Pětka, Tomáš řekl, ten to taky není, tak 3 nebo 6, tak když padne do pětky, tak je to 3, když nad pětku, tak je to 6. Tak 2, takže Lukáši. Je zde 3. Taky se to nestalo, ten tam stojí dobře. Tak, Jirka Hofman. Dáma D4. Dáme ještě taky. Tak, druhý kolečko, tak koukněte, co byl poslední, tak bílé, černého. Když hrál černý naposledy, tak černý zahrál A5. No. Teď si představte, že sedíte za šachovnicí. Máte si říct taky správnou větu, kterou si musíte říct po každém tahu soupeře. A zkuste přemýšlet dál. Tak 6 dostane šanci, teďka byl, tak to asi ne. Tak zkusíme někoho jiného. 4, tak Jirka tu není, fajn. 7, tak Adam. Třeba... Dáma G3. Dáma G3 se nestalo. 3, Lukáš. Jezde E2? Jezde E2 se taky nestalo. Dan? Tak já zkusím věž G1. Věž G1 se taky nestalo. Vojta? Buď dáma D4 nebo B3. Tak ani jedna se nestalo. Matěj. Tak třeba... no. Kůň E7. To ztratíš figuru, to se nestalo.
pětka už byla, osmička taky, dvojka taky, desítka. Jirka Hofmann. Věř E1. To už taky někdo říkal, tak jedna nebo dva, když padne jednička, tak Aneška, když, nebo takhle, když to padne do pětky, tak Aneška, když to padne 6 až 10, tak David. Tak David Zahálka. B4. B4 a Aneška? Věž H1. A stalo se B4. Výborně, teda, Davide. Stalo se B4. A to z toho důvodu, že Bílej si řekl, co chce soupeř. Bílej nekoukal teďka na sebe a na svoje tady nějaký akce, co by mohl tady dělat, ale řekl si, co chce mi tady pro mě soupeř. No a ten černý by strašně rád zahrál B4 a odpojil, tady zautočil na tu slabinku naši drobnou a odehnal nám tohohle jezdce někam pryč a tady pak třeba dobral. No by to nebylo tak jasné. No nebo by se potom mohl přesunout po AB kůň E2, tak by mohl zahrát věž A8, dáma A7 a tady matit třeba. No, může být. Tak Bílej si říkal, tak já tomu prostě zamezím natvrdo a zahrál B4. Martine, ano? Já jsem nad tím taky přemýšlel, taky jsem si říkal, že by to šlo, ale mně to přišlo, že se dost oslabím. No, teďka tady černý nemá jako možná kde hrát potom, no, tak uvidíme, jak kam se může dostat nebo nemůže. No, no a navíc je taky podstatný, že tenhle ten pěšec zůstává na bílém poli a omezuje tohohle střelce. No, taky tím ohledem. Kdyby zahrál B4 černý, tak černý ten střelec se tady může ještě nějakým způsobem aktivizovat na A4 nebo B5 eventuálně. Martine, já se taky řekl, že chce zahrát B4. Když to neříkal? Nebo jsi to myslel? Ne, já si říkal, co bych chce zahrát po tom tahu A5. A teď nikdo B4 neříkal? Když se ptal Davida potom. No, David. Pak si přeskočil kamerce a pak si řekl, že to měl dobře a že to měl dobře David. Tak, tak. No, tak dobrý, tak jeden dál. Takže B4 se stalo. A bere B4, A bere B4. No. No a černý si tady sebral toho pěšce na H5. Jo, či tady, když by ten král černý šel třeba dáma A7, jo, tak Bílej potom tady opravdu může zahrát nějaký to H6 a pověš A8 teda hrozí mi jako mat. Ale já tím králem se jako v pohodě schovám jako na D2. A asi ten útok jako skončil. No a potom já tady můžu třeba zahrát G6 nebo nějaký kůň F6 někdy a tak dále. Takže černý vzal teda dáma bere H5. Dáma bere F5. Dáma F7. Tak, vyměnili byste dámy nebo byste je nevyměnili? Třeba Aneško. Asi ne. Tak Aneška ne. Jirka Hofmann. Taky bych je nevyměnil. Taky ne. A co třeba ještě Vojta? Co Vojta? Ne. To přijde jako nějak moc výhodný, jako, že by se nějak jako nastalo, jenom by se posunulo jako tam král a zbyzel by dámy. Takže měnil bys je nebo neměnil bys je? Asi bych je neměnil. Neměnil, no jasně. Tak kdo útočí? Bílej útočí, ne? Tada, tak dámu potřebujeme do útoku. Takže Bílej se vrátil. Bílý si vrátil, zahrál dáma D3. No a už tady pozor, černý jako Bílej chystá věž H1. No? Zahrou věž H1 a tady pozor, může být mat.
Když zahrnete G6, tak je tam to kuň F6, tam dostanete stejně. No a když zahrnete H6, tak prostě tady se to na vás úplně otevře. A mě ten háčkový stoup. Černý zahrát střelec D7. No, no a uvolnil teda toho ještě D5, kterýho už teda nemusí ten bílej jezdit tolik krejt. No, ten tady stál proto, abych to mohl na D5 sebrat jezdcem. No, abych nemusel mít dámy. A co má teda ten černý připraveno asi, kdyby zahrál teďka bílej věž H1? Lukáši. Jo. No. Úplně nevím. Hrozí mat na H7, tak to černý musí nějakým způsobem vyřešit. Zavěravý pozor. Nějaký, jak pokryjí H7? Proč si šel to střelec D7? No, asi to pokryje pěšec H6. No pěšec H6, to se všechno otevře, to už jsem komentoval. Když jdeš H6, tak zároveň G bere H6 a otevřu to na tebe. Proč jsem hrál to D7? Proč jsem hrál tu ten táta? To je dvíp. No, tak Davide. A to mu taky. Protože můžu zahrát střelec F5. Střelec F5 a pokryj H7, přesně tak. Tak. Místo toho se stalo ale kůň E4. A teďka zase bílej hrozí třeba kůň G3 a získá to pole pod kontrolu. A pak běží H1. No. Či zahrá by kuň G3, aby nešlo s F5, abych mohl zahrát věž H1. Tak. Dáma F5. Teďka kuň G3 nejde, protože by se vyměnily dámy, což jako černý chce. A bílej zahrá věž H1. Jo? Či takhle to ten Andersen hraje opravdu naprosto metodicky. A tlačí na toho černého a krok po kroku zlepšuje svoji pozici. Jo? Pokud může vylepšit figurku, pokud nemůže vylepšit figurku, hraje pěšcem a metodicky na toho pěšce, kterýho tam byl na F5, tak zahrál H3, G4, bránil profilakticky možnostem soupeře, dobře počítal, zabránil možnostem soupeře na dámským křídle, hledá teďka slabinky v táboře černé. Já jsem trošku zapomněl na pauzičku, ale já myslím, že už to teda doděláme, protože už partie trvala posledních 7 tahů. Tak, kdyby teďka byl bílý na tahu, tak už hrozí rozpohybovat ty pěšce. No. Hrozí jako pomalinku zažere kůň E3, dáma G6 a F5. Už by bylo pro černého katastrofální. No a černý má teda jediný tah, aby tomu nějakým způsobem zabránil. A to je věž E8. No ale tímto tahem dává ten černý bílýmu obrovskou šanci partii dokončit a potrénovat i vás trošku v propočtu. Tak asi jako poslední úkol dneška zkuste nějakým způsobem. Možná ani nepište do chatu a já se vás pak budu zeptat, ale zkuste to propočítat, jako kam to půjde. Nějakou variantu si propočít a já se pak někoho zeptám.
Já už ho mám a vidím i mat. Povíme si, tam je mat. A tak, taky třeba různé odpovědi toho černého, jo? Ne vždycky. Odstříl. Ne vždycky tam je jenom jedna. Napsal si mat. Mě to pak řekl. Já už tam Martina. No, já se půjdu pomalinku ptát. Tak. Na někoho se vždycky něco zeptám. Tak. Zeptám se Dana Kreutzmana. Co by si zahrál v prvním tahu? Tak jezdec F6. A kterým? Dčkovým. Dčkovým. Co by hrála třeba Aneška? Já bych zahrála jezdec F6 tím Ečkovým. Tak Ečkovým. Co by hrál Matěj? Já bych jsem zahrál jezdec F6 šach. Tak. Jezdec EF6 se skutečně stalo. Možná ono to bude asi jako i tím druhým. A tak možná jako jezdec ED6 z toho důvodu, že když bych zahrál král H8, tak je tam rovnou mat. Jak je Jirka Hofman? Jak dáš nejrychlejší mat? Věž bere na H7. Věž bere na H7, to musím sebrat. A teď? Dáma bere H7. A dáma bere H7. Šachmat. Perfektní. Takže kuně je všechno jako správně. Ano. Martine. A když bych teďka šel teda... Jo, aha, já jsem se zpěpala. Tak. No a teďka jako černý potom u něj F6 čach. Martina, tak to jako, je to taková nějaká ne tak těžká kombinace. No? Tak který nemůže uhnout král F7, protože to už jako minimálně ztrácí kvalitu na EOS. No? Martina, tam šlo, ale i jako šlo tomu jako zabránit, ale jako třeba jít tam bet na B3. Když to bude bez problému, tak on dá dvojšak na... Co můžu zahrát? Že můžu dát místo toho jezdit F6. Vím, že tomu jako nezabránit, ale dám mu na B3. Abych on dáma B3 není tak silný, protože po dáma B3 zahrou si E6. No právě, já vím, že tomu nezabránit, ale jakože to... Jako jakmile můžeme dát něco vynuceně, tak to je úplně ideální. No, tak. Král F7 jsem teda říkal, že nemůžu. Čili po kuně F6, černý musí G, bere F6. Jinak prostě má materiál míň. No. Tak další tak by se zahrali jako úplně všichni. To je kuň bere F6, čach. No, tak černý hrál král F7. No, co mu taky zbývá, že jo. Tak na H8 je ten mat, který už jsem ukazoval. Na G7. Tak co bude na G7? Tam ztratí minimálně jako... figurku na D7. Minimálně jako věž H7, král G6.
a věž bere D7 minimálně, tady toto. Martine, asi no. Bych ještě král G6 sebral koně. To mám krytýho, ještě. Jo, vlastně. Takže kuň bere F6, šach musí teda král F7. Tak. Další tah je jako taky logický, věž bere H7 šach. Střelec G7. A tak teďka dám teda poslední úkol. Jak by to dopadlo, tak napište tak do chatu, co byste hráli teďka, nebo nějakou možná variantu, třeba dvou, tří tahovou. Jak to vyjde. Poslední úkol dneška slibuju. Jo, tentokrát nepište nějaký tah, ale napište celou variantu. Tak variantu, jo? Ne tah, ale variantu, prosím. Ať někam aspoň se dopočítat. Nezapomeňte, že máte figurku míň. Varianty, chlapci, varianty. Chlapci a dívko. To mě, ale co to dělá? Tak na tomu je teda bílej Lukášku, ale jo. Si začal dáma bere D3. Tak ještě tady vidím, že David píše, tak počkám na Davida, pak už to prozradím, protože už vás chci propustit.
Tak se na to podíváme. Jo? Dva z vás jste napsali dáma B3. Jo, takže dáma B3. Král F8, no to bude možná ten problém, protože já král F8 nemusím. Jo? Nesmíte zapomínat to, že já můžu občas třeba i představit. Možná můžu dát dáma E6, já nevím. Možná můžu ale uhnout i na G6, to bude možná nejbezpečnější. Já G6, ale už bílej už nic nezmůže. Tak, ještě tady bude možná maximálně nějaká výměna, ale černýmu zbyla figurka. Takováhle ještě otvora tam je. No tak možná se třeba nabízí jako výměna dám, že by tady mohlo být dáma bere F5, protože po dáma bere F5, střelec bere F5, věž bere G7 šach, dodává materiál, po král bere G7, je kuň bere E8, král někam pryč, třeba tady, aby nebyl v šachu, a kuň bere D6. Ale má to jednu zradu. To se stane po dáma bere F5 teďka. Volejte, bude první, tak řekněte. Nebo řeštěte tak. Střelec krát. Střelec krát, opět úplně ne. Věše je jedna šach. Věše je jedna šach, černý je na tahu. Jo? Tak, věše je jedna šach. No, mezi šach, na ten je dobrý nezapomínat. Král musí uhnout, no a postřelec bere F5. Tak černý udrží nějakou materiální třeba. Čili správné řešení je nejdřív, když bere G7 šach, vykřičím. Jak třeba tady, Matí to měl v podstatě správně. Když bere G7 šach, no černý musí vzít, protože jinak toho materiálu má opravdu pramálo. Král bere G7, kuň bere E8 šach, černý to nemůže dobrat, protože by ztratil dámu. Takže král F8, dáma bere F5, šach, střelec bere F5 a kuň bere D6. Tady se černý vzdal, protože má o tři pěšce míň a prohranou par pozici. Jo? Čili ne každá kombinace končí jako matem, občas se může jenom dostat do vyhrané pozice. Tak, třetí odbyla, já už taky víc nestihnu, takže se maximálně zeptám, jestli někdo z vás máte nějaký dotaz. Jestli ne, tak já se s váma rozloučím. Připomenu vám vaše, no ne vaše, ale připomenu přednášky, naše přednášky středeční, na které se můžete hlásit. Teďka ve středu teda bude přednáška mezinárodního mistra Jurčka, to je teda určená spíš těm zkušenějším. Ale ta přednáška za 10 dnů zhruba ve středu, tak ta už bude určená jako vám především. Bude přednášet mezinárodní mistr Kaňovský. A v tom případě, jo, možná ještě poslední věc, že budu rád, pokud napíšete na e-mail nějakou odezvu, jak se vám trénink líbil, co bychom měli zlepšit, nebo co jako bylo naopak dobrý. A v tom případě já se s váma loučím a zase za týden, připomínám za týden, tak na stejném místě zase na viděnou. Já mám otázku. Na shledanou. Otázku máš? Jo. Mám. No, tak se ptej. Jak jsme dělali teďka tuhle poslední partii. Ano. A ten střelec na začátku hrál to, myslím, že to bylo B5. Ano. Takže ho pěšci nevyhnali a jezdec si nesebral dámu. No ono, když by ho vyhnali, by se zase takto nenechal, jo. Tady ta dáma D4, tak, tak. A kdyby černý zahrál A6, no, tak já to normálně seberu a tady ten černý bude takhle. Teďka bude mít tady ty pěšce pochroumaný, ještě i tohohle. No, že on zahrál 7-7 a pak to stejně vzal, takže takhle to stojí. Naschledanou. Ahoj. Já jsem posílal na tuto skupinu mojí partii. Jo, a to se pak podívám možná ve volném čase. Dobrý, tak jo, měj se hezky a ahoj. Ano.